krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase takový rozbalovací. Mě dneska mamka psala SMSku, že mi přišel pro nějaký balíček, já jsem vůbec nevěděla, jako, o jaký jde. Já jsem žádně nečekala. A on mi zase přišel balíček od prodávamekosmetiku.cz. Už jednou jsem s nima spolupracovala a čekala jsem, že mi takhle bez ozvání třeba pošlou další, takže jsem hrozně zvědavá, co v tom bude, vůbec netuším. Jsem hrozně napnutá. Tak, jako první moment. Potřebuji nůžky. Takže je tady takováhle krásná paletka. To balení je úplně krásný. A barvičky je, no tak ty jsou krásný. Takhle taková zlatavá, hnědý odstíny, tady taková oranžovo-červená, to je úplně hrozně zajímavá. To je jako mega zajímavá, ukažte pigmentaci. No, je, tak ta bude krásná přes celý víčko, to je úplně božská. Nádherná. Tahle v odstínu teda 03 Gold Dreams. Nádhera. Tak, jdeme dál. Já už asi vím, co to je, to já to vidím, jako jo, ale zase jsem se nemůžu dostat, jako, opravdu je to nerozbitný balení. Takže jako další tady je od I Love Makeup, což jako prodává i Makeup Revolution. Já nevím, jestli to je vlastně samostatná značka, nebo je to Makeup Revolution, já nevím. Prostě od I Love Makeup, Blushing Heart, a to jsem strašně chtěla vyzkoušet. Oni normálně vědí, oni vědí. A to je prostě nádherný takovýhle srdíčko a barvička je nádherná. Já jsem úplně odvařená. Vidíte, krásně pigmentovaný. Já nevím, jestli to je tvářenka nebo rozjasňovač, spíš rozjasňovač, ale nádherný. Nádherný. Až to je? Wow. No. Krása. Tak ten je božský a tohle je odstín Peachy Pink Kisses? Asi? Je to zapečená tvářenka. Já to budu použít určitě spíš jako rozjasňovač, ale nádherný. Fakt krásný. A teď mi udělali obrovskou radost. Mám tady řasy od Ardell. Tyjo, to jsou takový jako fakt mega řasy, jo. Ale budou se hodit na takový ty crazy tutoriály, protože takovýhle řasy fakt já nemám. To jsou takovýhle krásný mrkačky. Vypadají moc hezky vypadají, kožte, dostanu se do toho, nedostanu. To je jasný, já se ničeho nikdy nedostanu, ale jsou fakt super. Je to teda verze 107 Black. Jo. Ty budou pořádně mrkací. Tak uděláme nějaký crazy tutoriál. A pak tu mám ještě i... mám tu i lepidlo k tomu. Konečně budu nějaký normální lepidlo, protože to stety je sice dobrý, ale já myslím, že tohle to bude určitě mnohem lepší. Je to Duo Adhesive, teďka nevím, co to je za značku. Já mám pocit, že to je taky Ardell, ale nikde to tu nevidím. Ale myslím, že tohleto lepidlo je právě úplně božský, že si ho všichni chválí. Já nevím, teďka fakt to nevidím. Ale já myslím, že bude úplně super vyjasnit, že vyzkouším s těma řasama. Takže čekajte tutoriál. No a tohle to je všechno, co tam bylo. Ještě tady mám nějaký mega obří dopis, tak to si jdu přečíst. Tady píšou, že se teda u nich na e-shopu dají nově sehnat právě ty nalepovací řasy Ardell a lepidlo na řasy, jo, tak Duo, prostě značka Duo. Tak to mi udělali moc velkou radost, že je to takový prostě osobní, že to fakt napíšou oni, což je od nich hrozně hezký, vybrali fakt nádherné věci, paletku jsem chtěla moc vyzkoušet, i řasy, i to fakt jsem úplně nadšená, můžete se těšit teda na nějaký tutoriál a určitě budou recenze na blogu, až to vyzkouším, že ta paletka je krásná, ale fakt taková bytelná, jako ta je úplně mega, mega pevná, jo. A tenhle odstín se mi strašně líbí, ten je úplně božský, který mi vyšel dneska k nechtům, k tričku, super, takže fakt mi udělali hroznou radost, měla čtyři věci,
úžasný, fakt. Moc děkuju teda e-shopu prodávamkosmetiku.cz. Fakt mě úplně překvapili a fakt jsem nadšená, takže děkuju moc. A vy se teda můžete těšit na recenze. Takže mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!